I'm going to share something with you which I shared something last week. Něco se s vámi podělím, o co jsem se dělil i minulý týden. Last week we spoke about dying or dead. Minulý týden jsme mluvili o umírání nebo o smrti. Are things dying in your life or are they dead? Umírají vaše věci ve vašem životě nebo už jsou mrtvé? It's a good question to ask yourself. Are they dying or are they dead? To je dobrá otázka, kterou byste si měli položit. Umírají nebo už jsou mrtvé? You know why I ask that? Víte, proč se na to ptám? You won't find in the Bible something about dying. You'll find everything about past tense, dead. V Bibli nenajdete nic o umírání, ale najdete tam už proběhlou smrt. You were dead to sin. Byli jste mrtví. You weren't dying to sin, you were dead to sin. Neumírali jste hříchu, ale byli jste jemu mrtví. Is that what the Bible says? Není to to, co Bible říká? Now, let's go to 2 Corinthians. Pojďme do 2. Korinským. Chapter 5. Pátá kapitola. And let's read verse 17. Verš 17. No, hang on a sec. No, let's go to verse 14. Takže verš 14. Read verse 14. Nebo Kristova láska nás váže, když jsme usoudili toto, protože jeden zemřel za všechny, tedy všichni zemřeli. Uh-huh. Now, verse 17. Verš 17. Proto je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, je tu všechno nové. Okay. When something is new, something before had to die. Když je něco nového, něco předtím musí umřít. Did something truly die in your life? Umřelo něco skutečně ve vašem životě? That you could have room for the new? Abyste měli místo pro to nové? I hope so. Já doufám. It says here that Christ died for all. Píše se tu, že Kristus zemřel pro nás všechny. That means that we die to an old life. To znamená, že my jsme zemřeli těm našim starým životům. That means something new came and something new that came has to be used. To znamená, že něco nového přišlo a to nové musí být používáno. I'm going to tell you a story. Povím vám příběh. This week was a very critical week for me. Tento týden byl pro mě velice critical. Kritický týden. You know, I work long hours. I work 14, 16 hours a day. Pracoval jsem 14-15 hodin denně. Not that I want to, but I have to. Ne, že bych chtěl, ale musel jsem. And I go back to work this afternoon. Vrátil jsem se jedno odpoledne do práce. And I'm really learning about faith. A opravdu se učím o víře. Seriously, I'm learning about faith so opravdu incredibly. Opravdu neuvěřitelně se učím o víře. I really walk by faith. Opravdu kráčím vírou. And God has been so good. A Bůh je tak dobrý. And faith is used when there's a test. A naše víra je používána, když je tu nějaký test, nějaká zkouška. You understand? Chápete tomu? Your Christian walk is always at a test. Vaše křesťanské kráčení v Kristu je vždycky testováno, zkoušeno. You'll all be tested this week about your faith. Všichni budete zkoušeni tento týden z vaší víry. If you're truly like Christ or you're truly like the world. Jestli jste opravdu jako Kristus nebo jste jako svět, nebo se chováte jako svět. I'm dealing now with the town. Tak se potýkám s town, je město. Městská Trenčín. Jo, tak vlastně jezdívám do Trenčína. And the mayor had to sign this contract. Je to muž, který vlastně podepsal tu smlouvu. And he has representatives under him. On reprezentuje. Ne, jsou lidi, kteří reprezentují ho. Aha, jo, a má své lidi, kteří ho reprezentují. And their directors and. Jsou to ředitelé. And náměstníky and all those things. Náměstci a takové věci. And let me say this. A nechte mě říct. I didn't meet the mayor. A nikdy jsem ve skutečnosti nepotkal toho muže. But I met all his directors and everybody else. Ale potkal jsem všechny ty jeho ředitele a ostatní. And they are his representatives or ambassadors for the town. A jsou vlastně jeho ambasadory, reprezentanti za to město. Now, automatically, it gives an evaluation
of how the mayor is by the people who sent me. A automaticky to dává vlastně jakousi jakýsi obraz toho, jaký ten muž je skrze ty jeho reprezentanty. The people who sent me, he who sent to me, I don't like the mayor. Do you understand? They don't like the mayor. I don't like the mayor because they sent me people who are very. Jo, já nemám rád ty lidi, protože já nemám ráda toho člověka, protože on mi posílá vlastně ty lidi. Because they didn't represent him well. Protože ho dobře nereprezentují. I got nothing against them personally. Nic proti němu nemám osobně. I believe they're nice people. Věřím, že jsou to milí lidé. But they represented the mayor and the town. Ale reprezentují toho muže města. Toho starostu. I represent Christ. Já reprezentuji Krista. I'm the ambassador for Christ. Já jsem jeho ambasadorem. Let's just read this. Read this. Read read verse 20. 20. verš. Jsme tedy Kristovi vyslanci a Bůh jako by vás skrze nás vyzýval. Na místě Kristově prosíme, smiřte se s Bohem. I want to talk to you today about being an ambassador for Christ. Chci s vámi dneska mluvit o tom, jak být vyslanci Krista. If you want to be a true ambassador for Christ, the old things have to go. Jestli chcete být opravdovým vyslanci Krista, musí staré věci odejít. Prostě musí umřít. Simple as that. Je to prostě jednoduché, musí umřít. I understood when this director came, he had to represent the person above him. Chápu, že když za mnou přijde ten ředitel, tak musí reprezentovat toho člověka, který je nad ním. He had to have power of attorney. Musí mít moc. Plnou moc. Musí mít plnou moc. And because he had that power of attorney, what he said was valid. A protože má plnou moc, to co řekne, je cenné, je závazné, je platné. Platné. So I thought to myself, okay, that's fine. Tak jsem si říkal, dobře, to je v pohodě. So he could manipulate and say anything he wants for his good. Takže může s tím vlastně sám zacházet, manipulovat, takže řekne, že všechno, co on chce, je dobré. And I said, well, hang on, I don't agree with that. A já jsem si říkal, počkej, já s tím jako nesouhlasím. And that's how they act. Well, your problem. No, on říkal, to je tvůj problém. So it was like this tennis match always. Takže to bylo prostě jako tenisový zápas. Tam zpátky. I represent Christ. Já reprezentuji Krista. When I represent him as his ambassador, I must give God the best. Takže když ho reprezentuji jako jeho velvyslanec, ambasador, musím mu dávat to nejlepší. You see, I'm not ashamed of my faith. Vidíte, že já se za svou víru nestydím. I tell him what I am. I tell him I'm a preacher. Já jsem mu řekl, kdo jsem, že jsem kazatelem. I'm a Christian. Já jsem křesťan. I believe in the Bible. Věřím v Bibli. And they laugh. They ha ha. A oni se smáli. I don't care. Ale mě to nezajímá. But by my actions will show truly who I am. Ale skrze mé skutky jim ukážu, kdo opravdu jsem. Not just blah blah blah. Ale ne skrze jen you with mluvení. Me? That's how we need to be. A to je to, jakými musíme, my bychom měli být. We need to show people how Christ really is. Musíme ukázat lidem, jaký Krist opravdu je. You see, he represents the world. These people. Tito lidé reprezentují svět. I represent Christ's kingdom. Já reprezentuji Boží království. God sent me to tell them about him. Bůh mi říká, abych jim říkal o něm. Now, this is a very interesting thing. Tohle je opravdu zajímavá věc. Because you tell people you're a Christian, they think, "Oh, he's soft." Protože říkáte lidem, že jste křesťané, myslí, tak ti jsou slabí jako. Mhm. A měkký a. Měkký, no. A bláznivý, yeah, and crazy. But no. Ale ne. Listen. Have you ever noticed how Jesus dealt with people? Už jste si někdy všimli, jak Ježíš How he spoke with people. Jak mluví s lidmi? Did he speak? Oh, don't be offended. It's okay. Think about. Have a cup of tea. Neříká, jako neboj se, nebo dej si šálek čaje. Jesus told them straight. Ježíš jim to říká přímo. I told this director straight. Řekl a i tomu řediteli jsem to řekl přímo.
In 10 minutes he knocked on my door. Za 10 minut mi klepal na dveře. He came to me. A přišel za mnou. Because I represented Christ, which is righteousness. Protože já reprezentuju Boží spravedlnost, nebo Kristovu spravedlnost. And I told him what I believe. A řekl jsem mu, what I think. Čemu věřím a to si myslím. I said, Mr. Director, that's wrong. Řekl jsem mu, pane řediteli, to je špatně. I don't agree with that. S kým nesouhlasím. I want to talk to you about this, this and this. Chci s vámi mluvit o tomhle a o tamtom. I got respect. Získal jsem si respekt. Do you understand? Rozumíte tomu? You see, I have no room for compromise in my life. Nemám žádné místo na kompromisy v mém životě. You and I should have no room for compromise. Vy i já bychom neměli mít žádné místo na kompromisy. The Bible says that there was a church in the book of Revelation chapter 3. Bible říká, že ve zjevení v 3. kapitole byla církev. It was called the church of Pergamos. Byla to církev zvaná Pergamos. It really means bigamy. Opravdu to znamenalo bigamy. It means you have one foot in the world. To znamená, že jsme měli jednou nohou byli ve světě. And one foot in the church. A druhou byli v církvi. And you act like the world and you act like a Christian. Chováte se jako chce svět, ale chováte se i jako křesťan. Time you act like a Christian. Začíná čas, kdy se máte chovat jako křesťan. Like a přestaňte se dívat na to, co říká svět. Stop acting like the world. Přestaňte se chovat, jak and stop říká being svět. A friend with the world. A přestaňte se bát světu. Světa. Think of it. Přemýšlejte o tom. These people of the world, they're only thinking about one thing, themselves and money. Tito lidé ze světa se zajímají jen o peníze a o sebe. It's true. To je pravda. Money's important, sure. Peníze jsou důležité, ano. Musíme nějak žít. But let me tell you about money. Money's neutral. Ale peníze jsou prostě naturálie, nebo neutrální. Money's either good or bad. It's either good or bad. Jsou buď dobré nebo špatné. Is that true? Není to pravda? You can do good things with money, you can do bad things with money. Můžete dělat dobré věci s penězmi, ale můžete i zlé. Isn't that true? Není to pravda? But if you make money your god, then that's a problem. Ale když uděláte z peněz své bohy, to tam začíná ten problém. Let me tell you, this is an old proverb. It says It's okay, or it's good to have money, but it's not good for money to have you. Řeknu vám takové staré přísloví. Je dobré mít peníze, ale není dobré, když peníze mají vás. Okay, remember that. To si zapamatujte. Or there's another one. They said. Nebo je tady další, který říká. He who has no money is poor. Ten, kdo nemá žádné peníze, je chudý. But he who only has money is poorer. Ale ten, kdo má jenom peníze, je ještě chudší. Think of it. It's true. Přemýšlejte o tom, to je opravdu pravda. You see, as an ambassador, I have to give my visit card to people. Jako velvyslanec musím dát svoji vizitku. Svoji vizitku. Credit card určitě ne. Svoji vizitku ostatním lidem. Take my credit card, you know, spend as much as you want. It's good. We're going to pray for your husband when you get a husband. What is a mother because she wouldn't meet manžel? Listen, you know what the Bible says? You're going to serve one or the other. Když budete dělat to, co Bible, nebo you're going to serve one master or another master. Budete sloužit buď jednomu pánu nebo druhému pánu. You see, if I start to compromise with people of the world, I become like the world. Když začnu kompromisovat s lidmi ze světa, tak začnu být jako oni, jako lidé ze světa. The book of James in chapter 4 says, those who are friends of the world are enemies to God. V Jakubovi se říká, že ti, kteří jsou friends of the world, jsou přáteli světa. It's enemies to God. Jsou nepřátelé Boha. Start being a good ambassador for God. Začněte být dobrými velvyslanci Boha. Let me give you an example. Nechte mi vám říct příklad. Wherever I go, I give a copy of the word for today. Kdekoliv jdu, dávám kopii jedno slovo života. Slovo pro každý den. Slovo pro každý den.
I give them a call and I tell them what you know what they start to call me now when I go to the stavebniny, to the material where I buy my materials. Víte, jak mi začali říkat, když jdu vlastně nakupovat do stavebnin? Dobré ráno, pane reverenda. Dobré ráno. I'm known as pane reverenda wherever I go now. Jsem znám jako reverend, kdekoliv jdu. So, dobré, pane reverenda. It's okay. It's fine. To je but I tell them about whose name I come in. To je v pohodě, ale já jim říkám, v čím jméně já přicházím. I don't come in my name. Já nepřicházím ve svém jméně. I don't come in, pane reverenda, I come in the name of Christ. Já přicházím ve jméně Ježíše Krista. And let me tell you this. When I go, they ask questions. A když přicházím, ptají se mě, pokládají mi otázky. And you know what I do? A víte, co dělám já? I give them answers. Dávám jim odpověď. From the Bible. Z Bible. And I ask them if there's anything wrong with them. A ptám se jim, jestli něco špatně, jestli něco je. And I pray for them. A modlím se za ně. I get 100% results. A mám 100% výsledky. Everyone who I prayed for, all of them got instantly healed. Za všechny, za které se modlím, jsou 100% vyléčeny. Why? I represent Christ. Proč? Protože reprezentuji Krista. Jsem jeho velvyslancem. You understand? Chápete tomu? You and I had the same power that Christ had. My, já i vy máte stejnou moc, jako měl Ježíš Kristus. You know why? Because you got the power of attorney. Protože máte moc, plnou moc. You're going to be a lawyer, you should know. Pilná moc. You get that and say, "Ah, I got pilná moc. I got the power of attorney. I can do what Christ does." Mám plnou moc, takže můžu dělat to, co dělal Kristus. But you've got to use it. Ale musíte to používat. Do you understand what I'm trying to say? Rozumíte, co se vám snažím říct? But listen. You and I have to truly be true ambassadors and we have to truly die to old things. Ale musíte, já i vy musíte být opravdu mými velvyslanci, a to znamená umřít těm starým věcem. Let's just read some few things here. Let's go back to 2 Corinthians chapter 5. Takže pojďme zpátky do 2. Korinským 5. kapitoly. Okay. Let's read verse 14 to 21, all of it. 14 až 21. Neboť Kristova láska nás váže, když jsme usoudili toto, protože jeden zemřel za všechny, tedy všichni zemřeli. A on zemřel za všechny, aby ti, kteří žijí, nežili už sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel a vstal z mrtvých. A tak od nynějška nikoho neznáme podle těla. Ačkoliv jsme i znali Krista podle těla, nyní ho již takto neznáme. Proto je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, je tu všechno nové. A to všechno je z Boha, který nás smířil sám se sebou skrze Krista a dal nám službu smíření. Neboť Bůh byl v Kristu, když smířoval svět se sebou a nepočítal lidem jejich provinění. A uložil v nás to slovo smíření. Jsme tedy Kristovi vyslanci a Bůh jako by vás skrze nás vyzýval. Na místě Kristově prosíme, smiřte se s Bohem. Toho, který hřích nepoznal, za nás učinil hříchem, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. Okay. I like the word that Vicky had this morning. Líbilo se mi slovo, které měl dneska Vicky. We've been made righteous. We are the righteous of God. Jsme spravedlivými. Byli jsme učiněni spravedlivými. Let me say this. I have seen the hand of God upon my life in the last 6 weeks like I really have never seen so incredible. Posledních 6 týdnech vidím Boží ruku jak zasahuje do mého života tak jak jsem to nikdy ještě neviděl. I was facing things every single day like they were just so that was so huge. Každý den jsem čelil věcem, které byly prostě tak obrovské, tak těžké. I could go into detail but it's too long. Mohl bych jít do detailu, ale je to moc dlouho. But my day starts with prayer. Ale můj den začíná modlitbou. The boys I have, everyone who works for me, are Christians. Každý, kdo se mnou pracuje, křesťané. They're Christians now, all of them. They weren't all Christians 6 weeks ago. Před 6 týdny ještě nebyli křesťané, ale teď But jsou now všichni all Christians. Křesťané. And they all pray with me and read the word every morning. A všichni se mnou modlí a každé ráno si čteme slovo Boží. We do that every morning. Každé ráno to and děláme. We give the day to the Lord. A dáváme ten den Pánu. Now, the moment we say amen,
we are now placed in the world amongst other people. Ve chvíli, kdy říkáme amen, jsme vloženi do místa mimo lidi. Yeah, mezi lidmi. Aha, jo, jsme vlastně mezi ostatními lidmi ze světa. Aha, jo, tak jsme mezi ostatními lidmi ze světa. Vlastně ve chvíli, kdy říkáme amen. And we need to look and be different. We need to be and look different to the people of the world. Potřebujeme, abychom vypadali jinak než ti lidi ze světa, aby jsme byli jiní. You understand? So, what makes us look different? Takže co nás učiní jinými, co jak budeme vypadat jako jiní? Tell me, you help me, what makes us look different between us and the world? What's different? Co nás učiní jinými? What's the difference? Co je ten rozdíl? Love, what else? Láska, co what dalšího? What else makes us look different and be different? Co nás jaké další věci nás učiní jinými? Let me tell you like this. Colossians 1:27. Koloským 1:27. It says, Christ in you, the hope of glory. Ježíš Kristus ve vás, naděje sláva. Naděje sláva. I'll say this. When I started being more bold for Christ amongst the people, když jsem začal být víc odvážným pro Krista mezi lidmi, my faith grew. Moje víra začala růst. I could start to believe things from God that I could never believe before. Začal jsem věřit věcem od Boha, kterým jsem dřív nevěřil. I didn't even know what I was doing. Nevěděl jsem vůbec, co dělám. I got a 1,000 square meter building to renovate. Měl jsem tisíce metrů čtverečních, které jsem musel new opravit, floors, postavit. New electricals. Nová elektřina. New facade. Nové vzdi, new windows. Nové fasády, nová okna. Everything. Všechno. Huge task. And we're only maybe 4 or 5 people. Obrovská rozloha, bylo nás asi jenom 4 až 5. And I said, Lord, this is impossible. Říkal jsem si, pane, tohle je nemožné. But you know what I did? I prayed. Ale víte, co jsem udělal? Modlil jsem se. And I said, Father, if I'm your ambassador, send me out. Říkám, Otče, jestli jsem tvůj velvyslanec, vyšli mě. And as you send me, give me your favor. A jak mě vysíláš, dej mi svou víru. Now listen to this. God sent me people. A Bůh mi poslal lidi. The right people. Ty správné lidi. I had supernatural favor from people like I don't believe nobody ever had. Supernatural favor. Měl jsem nadpřirozenou milost. Přízeň mezi lidmi. I had to pay these bills and I thought I'd never have the money to pay these musel bills. Musel jsem zaplatit mnoho účtů a říkal jsem si, nemám peníze na to, abych to zaplatil. They gave me quotes. Dávali mi různé nabídky. And I thought, I couldn't pay that money. That's ridiculous. A říkal jsem si, prostě já to nemůžu zaplatit, to je prostě absurdní. But I shared Christ with the people. Ale sdílel jsem se o Ježíše s lidmi. And one man said to me, a jeden muž mi řekl, I got the invoice Friday. Dostal jsem tu fakturu. Dostal jsem fakturu v pátek. I got everything half price. A mám všechno za polovinu. Everything half price. Všechno za polovinu. Now you're talking about thousands and thousands of euros. A to je řeč o tisících a tisících euro. I got everything half price. A všechno jsem dostal za polovinu. And you know why? A víte proč? I shared Christ with him. Protože jsem s nimi sdílel Krista. And I believe God touched his heart. A věřím, že Bůh se dotkl jejich srdcí. I had a truck come to lay down the concrete, the beton. Měl jsem vlastně smlouvu na to na pokládání betonu na zem. And I the one I ordered was the wrong beton. A ten, co jsem objednal, byl špatný. And I thought, how did I do that? A říkal jsem si, jak jsem to mohl udělat. And the truck was going to come at 4. It was supposed to come at 1 o'clock. Tractor. The truck. The Michačka měla přijít v jednu hodinu. And I said, I just realized at around 1 o'clock somebody said to me, it's the wrong beton. A někdo mi řekl, že prostě je to ten špatný beton. You got to cancel it. Musíš to zrušit. And I said, I can't. I paid for it in front.
říkám, no, ale já nemůžu, coming, já jsem to zaplatil minutes. Předem a za 5 minut to přichází, za 5 minut přijede. He said, Mr. Kubiček, that would be catastrophic for you. A říkám, pane Kubičku, ale to bude pro vás katastrofální. 1 o'clock. 1 hodina. No truck. Žádná míchačka. 2 o'clock. 2 hodiny. No truck. Žádná míchačka. 3 o'clock. Ve 3 hodiny. No truck. Žádná míchačka. I ring up. Zavolal jsem. I said, Mr. Basik, where's the truck, the concrete? Řekl jsem, pane Basik, kde je ta míchačka? He said to me, there's a skip. You know what a skip is? To je takový nádrž. Celá ta nádrž. It all fell down and broke. Spadla a zničila, zlomila. And he said to me, there's no beton for anybody today. A řekl, že prostě na ten den tam není beton pro nikoho. Come back and get your money. Přijďte zpátky a přijďte zpátky a vemte si peníze. Je mi to opravdu líto. And I said, I'm very happy. Já jsem řekl, ale já jsem velmi šťastný. That's the favor of God. A to je ta přízeň Boží. I could tell you stories every single day. Můžu vám takové příběhy říkat každý den. Unbelievable. Neuvěřitelné. Do you know why? Because I have the favor of God. Víte proč? Protože mám Boží přízeň. I have the righteousness of God. Mám Boží spravedlnost. And I have the hand of God upon my life. A mám Boží ruku nad svým životem. For one reason. Z jediného důvodu. I represent him well. Protože ho dobře reprezentuji. Do you understand? That's my odměna, my reward. To je moje odměna. When I serve him well, he rewards me well. Když já jemu dobře sloužím, on mě dobře ocení. Think about it. If you don't, God still is going to love you. He's a God of grace, he's of love, he'll always love you. I když nebudete dobře reprezentovat, stejně vás bude pořád milovat. However, nicméně, God says, well done, good and faithful servant. Velmi dobře, dobrý a věrný služebník. I'm with you. Jsem s tebou. And I'll be honest with you, there are nights where I just don't sleep because it's there's so much. I got so much on my head. A budu jako upřímný, že byly noci, kdy jsem opravdu nemohl spát, protože toho bylo tolik v mojí hlavě. And I get up and I read the word. Tak jsem vstal a četl Boží slovo. I just read the word. Prostě jsem četl slovo. There's nothing else for me but to say, God, I want to give this to you. Nebylo tu nic jiného, než vlastně jsem řekl, Bože, já I give it to the Lord. Nebylo to nic jiného, jenom jsem to prostě předal Pánu. And God gives me supernatural strength. A Bůh mi dal nadpřirozenou sílu. You see, as an ambassador, God will give you all the necessary things for you to represent him well. Že vidíte, že jako Boží velvyslanec, Bůh vám dá nadpřirozené věci, abyste ho dobře reprezentovali. Think of that. He'll give you the strength. Dává vám sílu. He'll give you the wisdom. Moudrost. He'll give you the favor. Přízeň. He'll give you protection. Ochranu. He'll give you open doors. Dá vám otevřené dveře. He'll give you good health. Dobré zdraví. He'll make sure the money's there. Ujistí se, že ty peníze jsou. I never had a battle with money like I did in the last month or so. Nikdy jsem neměl takové problémy s penězmi, jako jsem měl za poslední měsíce. It was like this close to being blasé, to being crazy. Bylo asi takhle blízko k tomu, abych se zbláznil. I said I could never do this. Říkal jsem si, tohle nikdy nezvládnu. But I said, God with you, I can do it. Ale říkal jsem si, Bože, s tebou to zvládnu. God made sure somebody helped me provide for the money. Bůh zajistil, že někdo mi pomohl sehnat ty peníze. And the money came in always at the right time. A ty peníze přišly vždycky ve správný čas. The people came at the right time. Lidé chodili ve správný čas. Do you understand? Everywhere I went, they said, "Oh, we know how to do that. We'll come." A kdekoliv jsem chodil, říkali, vy to nemusíte udělat, my přijdeme. Everything I bought was on sale, all the material. Všechno, co jsem koupil, bylo ve slevě. I swear I went, I just saw God with me. A prostě Bůh byl se mnou. And you know why? A víte proč? Because I said, God, I'll serve you well, but help me with mine. Protože já jsem říkal Bohu, já sloužím tobě dobře, pane, takže mi pomož. God, I'll build your kingdom. I'll be your ambassador everywhere, but help me with my things. Já jsem říkal, Bože, já budu tvým velvyslancem všude, budu sloužit tobě, ale prosím, pomož ty mě. But you see, in order to be a good ambassador, you got to make sure that the old life is totally dead. Ale jestli chcete být dobrými velvyslanci, musíte si být jistí, že ty staré věci už don't jsou mrtvé. Misrepresent God. Neskažte tu reprezentaci Boha, prostě don't do špatně ho nereprezentujte. Oh, he's a Christian and look at him.
On je křesťan, podívejte se na něho. Don't look like the world, don't be like the world. Nevypadejte jako svět, nebuďte jako svět. Will you have temptations? Oh, sure you will. Budete mít pokušení? Ano, určitě budete. But who do you belong to? Ale komu patříte? Who do you belong to? Komu patříte? Who do you belong to? Komu patříte? Have you ever seen on TV when Putin sends some ambassador to another country? My jsme někdy viděli v televizi, jak Putin posílá své ambasadory do jiných zemí. He tells them to tell those exactly what he said. On říká těm svým ambasadorům, aby řekli těm ostatním, co on přesně chce. Who cares if it's true? Koho zajímá, jestli je to pravda? Who cares if it's right? Koho zajímá, jestli je to správně? They represent a man who says, I've been come to tell you what he told me. Oni reprezentují muže, který poslal je, aby řekli to, co on řekl. We go and tell people what God told us. My chodíme a říkáme to, co Bůh nám řekl. Is that true? Není to snad pravda? Does the Father in heaven like that? Líbí se to Bohu v nebi? Yes. Was it a command of Jesus to do that? Ano, a byl to příkaz Ježíše, abychom to dělali. So we go. Takže jdeme. Is it going to cost you something? Bude vás to něco stát? Yes. Ano, bude. But you're not alone. Ale nejste sami. I found out where I go, I'm not alone. Zjistil jsem, že kdekoliv jdu, nejsem sám. You're not alone. Nejste sami. Listen to this. Verse 20, but part B. We speak for Christ when we plead to come back to God. And verse 21. Jsme tedy Kristovi vyslanci a Bůh jakoby vás skrze nás vyzýval. Na místě Kristově prosíme, smířte se s Bohem. Toho, který hřích nepoznal, za nás učinil hříchem, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. You know, God's main aim is for people to know him. Víte, Boží hlavní aim? Cíl je, aby ho lidé znali. Question is first, do you know him? První otázka, znáte ho? Do you really know him? Opravdu ho znáte? You know, I could sit at home and I could study the word, I could pray. Víte, můžu sedět doma, můžu se modlit, studovat slovo, to, co dělám. And it's great, I like doing that. A je to super, já to mám rád. But something needs to be put to the test. Ale něco musí být prostě oskoušeno. Do you hear me? Slyšíte mě? When there's no money in the bank? Když nejsou žádné peníze v bance? When the doctor reports bad? Když doktory od zprávy jsou doktora od zpráva od doktora when je špatná. With the kids? Když jsou tady problémy s dětmi? Hello, am I talking to anybody? Mluvím někomu z vás? And you can say, but I know him. A můžete si říct, but ale I já know znám him. Jeho. I know him. Já znám jeho. And he knows me. A on zná he mě. He knows my name. On zná mé jméno. And he sent me as an ambassador. A říká mi jako jeho velvyslanci. And he's told me to tell them about him. A říká mi, abych já říkal ostatním o něm. And God says, you know what? If you're an ambassador, you get a good wage. A Bůh říká, že když jsme velvyslanci, budeme mít dobrou výplatu. The Bible says the laborer is worthy of his hire. Dělník je hoden své mzdy. Bible říká, že dělník je hoden své mzdy. You understand? Rozumíte tomu? He's going to make sure that your reward is great. On se ujistí, že vaše ocenění je správné. But you got to represent him well. Ale musíte ho dobře reprezentovat. You got to die to old things. Musíte umřít starým věcem. Just listen. Don't think about it. Just call it. It's dead. Prostě o tom nepřemýšlejte. Řekněte si, je to mrtvé. You know what? If a temptation comes to me, this is what I do now. Víte, když ke mně přichází nějaké pokušení, dělám tohle. I say it's dead. Řeknu si, je to mrtvé. You're dead. You're not dying. You're dead. Jsi mrtvý, neumíráš, ale jsi mrtvý. I had temptations to get upset and be angry with people. Mívám pokušení prostě být naštvaný na lidi, people who být just not doing the right thing. Protože lidi nedělají správné věci. I said no. A říkám si ne. Not going to do that. To neudělám. That's dead.
Je to mrtvé. That's dead. Je to prostě mrtvé. I'll do it a different way. Udělám to jinou cestou. You know how to deal with people? Víte, jak jednat s lidmi? I tell you how to deal with people. Řeknu vám this to. Is what an ambassador does. To je to, tohle dělá prostě velvyslanec. An ambassador is diplomatic, is that correct? A velvyslanec se chová vždycky diplomaticky. You know how they do it? This is what they do. It's called the sandwich effect. Říká se tomu sandwichový efekt? Yeah, that's right. What they do is this. They greet you, "Oh, how are you?" Like, yeah, in Russia. Vždycky vás přivítají takovým tím milým způsobem. Oh, everything looking great. How's the children? Vypadáš superově, jak you know, se mají děti? They really sort of like put on the well, the they try to give them praise and give them honor and everything snaží else. Snaží se je ctít a jakože se o ně zajímají. And then they do this. A pak udělají tohle. However, nicméně, you need to change this. Musíš změnit tohle. You need to do that. Musíš udělat tohle. And if you don't, a když to neuděláš, da, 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 da. Bude se dít tohle. And then at the end they do this again. Oh, and I give my regards to the family. A na konci and the zase udělají takovou tu samou věc jako na začátku. Pozdravuj rodinu, pozdravuj děti. That's what they do. To je to, co dělají. That's exactly what they do. Diplomatics do. To je přesně to, co diplomaté dělají. A Christian does this. A křesťané dělají. You know, you're a great sister. Víš, ty jsi skvělá sestra. I love you, God loves you. Já tě miluju, Bůh tě miluje. However. Nicméně. There's a few things you need to get right. Ale je tu pár věcí, které musíš napravit. We'll talk later. O tom si promluvíme později. That's wrong. To je špatně. The Bible says da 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 da. Bible říká tohle. But God still loves you and so do I. Ale Bůh tě stále miluje a and já. I don't condemn you because of your faults. A já tě neodsuzuji za tvé chyby. That's an ambassador of Christ. To je velvyslanec Boží. You understand? Because it cannot be taken on a personal level. Protože to nemůže být přeneseno na tu osobní, na ten osobní level, na tu osobní every úroveň. Battle that you have has a spirit behind it. Každou bitvu, kterou máte, je duchovní. Every single battle that you have is a spirit behind it. Každou bitvu, kterou máte, je prostě je za ní duchovní, duchovno, je za ní duchovno. Ask me how I know. Zeptejte se mě, jak to vím. Ask me how I know. I know. Prostě vím. I've had to deal with things in my own life and people's lives and I know there's a spirit behind it. Potýkal jsem se s tím ve svém životě, v životech ostatních a prostě vím, že je za tím duchovno. The devil will try to take you off the wrong track and put you on the wrong track to say that you're not an ambassador for Christ. Ďábel se vás snaží svést z té cesty a postavit vás na špatnou a snaží se vám vnutit to, že vy nejste Božími velvyslanci. You know, I'll give you an example. This week somebody got me really upset. Tento týden mě někdo opravdu inside I got upset. Rozesmutnil. And I was so close as calling this person to me, only to me, a name. Byl jsem už blízko tomu, že jsem the person to me. Yeah, I was going to say that this person is the. Jo, že jsem už jsem byl blízko tomu, že prostě začnu na toho člověka nadávat. And you know what I did? A víte, co jsem udělal? I stopped. Zastavil jsem. I got myself quiet. Ztišil jsem se. I didn't want to open my mouth. Zavřel jsem pusu. And I said, Lord, if anything has to come out of my mouth, let it be blessing. A řekl jsem, pane, jestli cokoliv má vyjít z mé pusy, musí to být. Let it not be cursing. Že požehnání. James chapter 3. The tongue is used for blessing and cursing. Jakub 3. kapitola. And you know the other thing I did? A víte, co dalšího jsem udělal? I rang up Anna. Zavolal jsem Aničce. And I said, let's pray. A řekl jsem, pojďme se modlit. I do that often during the day. I ring her up and we pray. Já ji párkrát za den volám a spolu se modlíme. And I said, this and this happened. A říká mi, tohle se stalo. I said, it's okay. A ona se vylekala a říkám, ale to je v pohodě. Let's pray. Pojďme se modlit. And let's bless that man. A pojďme tomu muži žehnat. And we blessed him. A my jsme mu žehnali. We blessed him, his family, his work, everything. My jsme žehnali jemu, jeho rodině, všemu jeho práci. You see, I made a choice. A vidíte, já jsem učinil volbu. Do you understand? Já jsem si vybral. I made a right choice. Já jsem si vybral správně. And guess what? God honored it. A Bůh to ocenil. And things turned around my way. A věci se otočily tak, aby vyhovovaly mně.
You see, this is the walk of faith I'm living at the moment. A to je to kráčení vírou, kterým teď žiju. You'll be placed, all of us will be placed in a situation one day. Vy všichni budete umístěni do takových situací. I say this to you, choose right. A já vám říkám, vybírejte správně. Choose right. Vybírejte správně. God honors righteousness and justice. Bůh si ctí spravedlnost a righteousness and justice. And justice, spravedlnost. Spravedlnost. Spravedlnost a spravedlnost. I'll tell you why. In Psalm 100 and Psalm 107, Žalmu, Žalmu 107, verse 20. If I remember that correctly, I think it's 105 or 107, verse 20. Just read it. Psalm 107, verse 20. Is that correct? Or somewhere around there. I could have it wrong. Mum, where's that verse where it says that do not touch my anointed? Psalm 105? No, I think it's... Anyway, the Bible, it's in Psalm somewhere. I forget where it is. Někde v Žalmech. Psalm 105, maybe. And it says there, do my prophets no harm. Do not touch my anointed ones. Nedotýkejte se mých pomazaných. And I said to a person who did me wrong. A já jsem tomu člověku, který mi uškodil, řekl. Cost me a lot of money. Dlužil mi hodně peněz. And time and effort. Time and effort. Time and effort. Síla a čas. Já jsem ztratil hodně síly a čas. Já jsem ztratil hodně síly a čas, zároveň peněz. And I said to them, I said, the Lord showed me in 2 years you'll go bankrupt. A řekl jsem mu, Bůh mi ukázal, že během 2 let zbankrotuješ. This man did me wrong and he built this huge big factory. Ten muž měl postavenou takovou velkou továrnu. And it looked lovely, it all brand new and cost a lot of money. Všechno to vypadalo pěkně, bylo to naprosto nové, stálo to hodně peněz. It's only a few months old. Je to jen pár měsíců staré. And I prophesied. A já jsem prorokoval. Today the factory is empty. Dnes bude ta továrna prázdná. Nobody's working. Nikdo nepracuje. The factory is there, brand new, is doing nothing. Ta továrna stojí prostě úplně prázdná, přitom je nová. I said to the man, I said to him, I said, by the Spirit of God, you'll see within 2 years this will, you'll go bankrupt. Skrze Ducha Svatého jsem viděl, že během 2 let zbankrotuješ. He's on the way already. Už je na té cestě. I don't wish it upon him. Nepřeju si, aby se mi to dělo. You understand? I'm not saying I curse you. I'm not doing that. No. To neznamená, že já ho proklínám, to nedělám. I don't do those things. To já nedělám takové věci. But what I say is, I give it into the hand of God. Ale to, co dělám, je, že ho dám do Božích rukou. Do you know why? Because I'm his ambassador. Víte proč? Protože já jsem jeho velvyslanec. God, I'm giving you back the report. Bože, já ti dávám hlášení. Děkuju. Hlášení. I said to the man, when he was about to leave, I said to him, do the right thing. Když jsem ho opouštěl, tak jsem mu říkal, vlastně dělej správné věci. I said, do the right things by me and you'll do well. Dělej správné věci skrze mě a bude se ti dařit. Nah, the opposite. On dělal přesný opak. And today? A dnes? The company's going to go bankrupt. I had three situations like that in my life. I told the people. I warned the people. Já varuju lidi. I warned them, don't do that. Varuju je, nedělejte to. They're all bankrupt today. Všichni zbankrotovali dnes. Very difficult times. When you serve God right and you're an ambassador, God will make sure he'll make sure that he'll have favor on your life. Když budete správnými velvyslanci Božími, tak Bůh se ujistí, že věci ve vašem životě jdou správně. You know, in Matthew 5:44. Matouši 5:44. It says that God sends rain to the righteous and the unrighteous. Bůh poslá déšť na spravedlivé a nespravedlivé. Je to tak? Ano. But listen, you know what you want? You don't want just the rain. Vy ale nechcete jenom ten déšť. You want the goodness. Vy chcete to dobré. You want the favor.
Vy chcete tu přízeň. You understand? That's what you want from God. To God will to, make sure it will be there for you. A Bůh se ujistí, že to bude pro vás. Tomorrow when you go out to this world. When you go into this world tomorrow. Zítra, až půjdete zase do světa. When you pull out your visit card. Nezapomeňte si svoji vizitku. I'm an ambassador for Christ. Jsem veslancem Božím. Don't just give them a card, show them. Prostě mi jenom nedávejte, ale ukažte jim, že jste velvyslanci Božími. Amen. And when you do that, God will make sure, I got one of my ambassadors out there. I'm going to look after him. A když to uděláte, Bůh si všimne, já tady mám jednoho svého velvyslance, musím na něho dávat pozor. And God is going to look after you. A Bůh na vás bude dávat pozor. Will the devil try to stop you? Bude se vás ďábel snažit zastavit? Oh yeah. He'll samozřejmě. Try to stop you. Samozřejmě, že se vás bude snažit zastavit. Just tell the devil who you are. Ale prostě jen ďáblu řekněte, kdo what jste. What power of attorney you have? Jakou moc máte? You got greater power of attorney than the devil. Máte větší moc než ďábel. Remember that, you always do. A to si pamatujte, že vždycky máte. And I learned one thing too in the last few weeks. A něco jsem se v poslední týden naučil. The bigger the problem, čím větší je problém, it shows me the bigger the God I have. Čím větší je problém, tím víc zjišťuji, jak větší je Bůh. The bigger the problem, I thought, oh my goodness, I thought, oh no, and I thought, no, I don't know. I said, God, you're bigger than that. Čím větší je problém, čím více s tím trápím, tím víc říkám, Bože, já vím, že ty jsi ještě větší. And God was so faithful to show up every single time. A Bůh je tak věrný, že vám to ukáže pokaždé. I'm serious. I could speak till midnight about things that have happened to me. Až klidně do půlnoci bych mohl mluvit o věcech, které se mi děly a které to potvrdí. And I just thank God, I really do. A jen prostě děkuji Bohu, že keep on praying to tak for me je. Because I got another 2 weeks to finish this prosím, ordeal. Prosím, modlete se za mě, protože mám další 2 týdny, kdy se s kým and budu se potýkat. Then I'm finished with that. So a potom už I go back to my normal konec. Life again. Vrátím se k svému normálnímu životu. Amen. Let's all stand. Pojďme se postavit. Father, my prayer is this morning. Otče, moje modlitba dnes. For those who are facing situations. Je pro ty, kteří čelí situacím. That look too big. Které jsou příliš velké. Lord, let them realize there's no situation too big for you. Pane, ukaž jim, že žádná situace není dost veliká pro tebe. Thank you, Lord Jesus, that you sent us into this world. Děkuji ti, Pane, že jsi nás poslal na tento svět. As your ambassador. Jako tvé velvyslance. To show that Jesus Christ is alive. Ukázat, že Ježíš Kristus je živý. And Father, let us be that light and the salt of this earth. Pane, a nech nás být, prosím, světlem a solí tohoto světa. That people say there is something about you that's different. Aby si lidé říkali, že něco je na těch lidech. Everything that they put their hand to, they shall prosper. Všechno, co vezmou do rukou, prosperuje. Doors will be open. Dveře budou otevřené. Supernatural favor will come. Nadpřirozená přízeň přijde. Protection shall come. I ochrana. Strength will come. Síla. Health will come. I zdraví přijde. All good things from heaven above shall come. Všechny dobré věci z nebe nám pošle. Because we serve and represent you well. Protože ti sloužíme a reprezentujeme tě dobře. And Father, let us never ever be ashamed of being your representative. A Pane, ať se nikdy nestydíme za to, že tě reprezentujeme. And help us do the job right. A pomoz nám tu práci vykonávat dobře. And thank you, Lord Jesus, that we have died to old things. A děkujeme ti, Pane Ježíši, že jsme zemřeli starým věcem. And now in this new life, a teď je ten, all teď je good ten things nový come život. Our way. Přichází jen nové, dobré věci. Thank you for your grace. Děkuji ti za tvou milost. Thank you for your love. Děkuji ti za tvou lásku. Thank you for your mercy. Za tvou milosrdenství. Za tvé milosrdenství. And Father, I thank you that you don't hold any sins against us. A děkuji ti, Pane, že you don't hold any sins against us. Že nedržíš žádné hříchy proti nám. You love us. Že nás miluješ, Pane. You just love us. Že nás prostě miluješ. And we love you. A my milujeme tebe, Pane. And I speak a blessing over this congregation this morning. A já žehnám toto setkání. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. That the favor of God. Že přízeň Boží. Shall come upon them. Na ně se stoupí. Because we can say we're His ambassadors. Protože můžeme říct, že jsme jeho velvyslanci. In Jesus' name we pray. V
Ve jméně Ježíše se modlíme. And all the saints of God agreed. A všichni svatí souhlasí. And they said amen. Amen. Let's take up the offering.